Krčíš nebo ne? Jo, myslím, že jo. Takže krmení ptáčka den první. Jo, ten první. A začnu tu malým, ne? Počkej. To naše Jessica. Ona má zlomený křídílko. Jsme ho už spravili. A jak mám říct tu? Já nevím, Tlamu. není to moc velký. Zkusíš? Ne? Jo? Jdem z boku, ne jak psa. Neděj si to prdel. Jessy. On má zavřený oko. No já vím. Druhý ne. Já si nemyslím na oko. Počkej, no. Drží hlavu. To je nebezpečný, ty vole. Tady v tom bílým. Otevři to. Je. Píchni tam. Ať tam píchám. Je to hrozná svině. Ty vole. Tak jaký tam má stisk, jako. Takové, ty umíš hovno. Jessy. Kajne, Dorky, pojď se do kamery. Nech toho, Davide, to jsou neděs. To musí být vyděšená už tak, ty vole. To jo, ale tak... A já nějak klone, ty vole. No, to ať ani nezkouš. No, No! už to bylo. A má za to třeba palicová tu v prdeli, vole. Jessy. No. To je moc velký, musím zmenšit. Jako. Musíš z boku jít tam hodit. No, ale to potřebuji zmenšit, ne? Jessy. Klid. No. Počkej, ať tam hodím takhle. Takhle. Je to. Pust to. Tak je jasné. No nic neděláme. Zžrá to? Ne. A to má pod jazykem. Má jazyk, jo. No jasný. Bych ho neudávil, ty vole. Yes? Uleží to takhle. Tak, no. Už to papá? Ale už to má aspoň něco. Nevíte tam dál. Jak? Nevidím. Už tam nic není. Je. Tady. No, už to má. Už tam druhý. Ale na to nepolíká. To polkne potom. Dělej, už má otevřenou hubu. Otevřej. To se nepíchne do oka, ty vole. Jaká omráčená, ty vole. No, to. Počkej, no drž takhle. Aha. Počkej, nesměj se teď. Dělej, už to polka. Nesměj, nech to, nedrž. Se udusí, ty vole. Jeden už tam má. To stačí, ne? Ze začátku. Já nevím. Ježiku. No, vystresovaná jak prase. Je no. Tam je napít. Ustřihni to. Nechceš jít do tu šťávu, že? Tady? Hele, hlavně je, že to nevyplivlo. No, dobře to protýká. No, to stačí. Jo. Počkej, jak se to odvídá? Musíme to odevřít, jestli. Pojď. No. Víš to odevří. No. Ty pičo. Tak to sněs, ne? No to nechce. Jo? Hele, už něco dělá. Dusí se. Ne, nedusí.
poliká. Myslíš? Jo, se dívej. Buď to měl z posledního nebo poliká. Zkušu pustit. No, pust to. Už je posrala teď. Postav se. To je třeba zlomený nohy, nechyru. Tak ať něco dělá, ať tam neválí takhle. Se dusí, ty vole. Ne. Že si... Tak všude hovno. A že se nedrží ani nazadu, víš? S tím tým. To ještě dokumentoval. Zabili ptáka. Nevím, co s tím je. To asi nevypadá, to asi nemá dělat, ty vole. To není k smíchu. A co mám dělat? Taky to vytáhni. Asi ten jeden vytáhnem, ty vole, potušu. Okay. Koutni. Koutni. Čej to odevřu. Kde je to druhý? To mi vedle. No a teď tam si to ne. Pust to. Dej to ven. Dej to ven. Nevidím tam přes to prostě. Ne, nechceš tu za jazyk, ty vole. Aha, no, tak jsem vůbec. Hej, to není dobrý. To není vůbec dobrý. Hej. Nechu. A už zvedá hlavu. A už zavřela rypák. Tak, ať vráž. To jsme. A dejchá. Tak je nemocná, ty vole. Jsme ho zabili. Čím? Kam jsi chtěl koupit ten kod? Tyjo, co ty píče? Máš to byli pocit? Ne. Ne vůbec. Jako měl z posledního. Já bych řekl, že domlela. No. Hej. Hej. Ty. Když vypni to.